Šáhněte na mě a podříznu ho. A co má být? To je žlutá dýně. No, vy jste rasista. Všechny dýně jsou rasisti. Já jen přiznávám barvu. Víte, jak se říká o živlí dýni, která provozuje vyhlášenou restauraci? Hospodíně. Jako jo, máte pravdu. Už tady zazněly i lepší vtipy. Ale aspoň je to pro dnešek pěkně tématický. Možná jste si všimli, že tahle epizoda vyšla neobvykle brzo po té předešlé epizodě, už po necelém týdnu. A je to z toho důvodu, že zrovna dneska se slaví jeden svátek, během kterého se tradičně vyprávějí podzimní trochu strašidelné příběhy. A já tu pro vás mám hned tři příběhy, který nejenže se o Halloweenu vyprávějí, ale taky se během Halloweenu odehrávají. Dozvíte se třeba, proč se dřív místo dýní dlabaly tuříny, před čím vás má v tuhle dobu chránit stražidelný kostým, nebo jak přesně dokáže házet vlastní hlavou bez hlavy jezdec. Čau, já jsem Tereza. A tohle jsou pohádky bez obalů. Akustické panoptiku pohádkových bizarností. Než se ale pustíme do toho prvního dnešního příběhu, tak vám chci ještě jen poděkovat za všechny dotazy, které jste mi už poslali do té chystané epizody s odpověďmi na vaše otázky. Ale zatím jsem ji ještě nenatočila, takže pokud vás zajímá úplně cokoliv ohledně tady toho podcastu, klidně i co se týče mě, pohádek obecně nebo jakýchkoliv divností, které s pohádkama nějak souvisejí, tak mi to určitě napište, buď to na Instagramu nebo do komentářů přímo pod tuhle epizodu, na Spotify nebo na YouTube, nebo klidně i na e-mail info.zavináč.terezajenisová.cz Já se budu moc těšit na všechny vaše dotazy a teď už je na řadě první dnešní halloweenský příběh. Který je sice kratší, ale o to zajímavější. Jednoho pošmourného říjnového dne si několik dětí vydlebalo a vyřezalo lucerny z dýní. Zapálili v nich svíčky, odnesli je ven a vystavili je na prostranství před kostelem, aby z nich měli radost i ostatní lidi. Když jela děti přišly ke svým dýním druhý den, aby v nich svíčky vyměnili, tak se nestačili divit, protože všechny dýně byly rozmlácený na malý kousíčky. Dětem to bylo líto, ale svoje dýňové úsilí nevzdali a lucerny si vydlabali nový. Zase v nich zapálili svíčky a zase je odnesli ven. Ale situace se opakovala a druhý den byly dýně zase úplně na maděru. No a to už se děti lekly, jestli to teda snad nemají na svědomí nějaký zlý duchové nebo tak něco. Nakonec se ale ukázalo, že dýně nerozmlátili duchové ani strašidla, dokonce ani obyčejný klasický vandalové. Možná byste to nečekali, ale dvakrát je rozšlapal místní pan farář, protože tyhle ďábelský symboly podle něj nemají v blízkosti kostela co dělat. A pokud byste tak nějak odhadovali, že se něco takového odehrálo třeba někdy v 18. století, kdy se tyhle věci o něco víc hrotily, tak ne. Bylo to loni touhle dobou a dokonce v našich končinách, konkrétně v obci Kurdiov na Břeclavsku. A o téhle zásadní události před rokem psali všechny možný média, včetně jednoho zahraničního, což už samo o sobě je docela vtipný. Ale ještě vtipnější mi přijdou některé konkrétní části těch článků. Třeba tam citují z dopisu toho faráře Joromíra Smejkala, kde se k té situaci vyjádřil. Při výjítí z fary v neděli večer jsem uviděl před naším posvátným územím umístěné četné symboly satanistického svátku Halloween. Svátek se zrodil ve spohanštělém současném světě jako protiváha našich blížících se svátků všech svatých a dušiček. Jednal jsem podle své víry a povinnosti být otcem a ochráncem svěřených dětí a symboly odstranil. Nebo další citace? Věřte, že otce Jaromíra známe již 16 let a mnohokrát nám byl již jako exorcista, <laughs> tak jako skvělý člověk, vícekrát nápomocen. Dodal jeden z farářových zastánců. Většina lidí ale jeho názor nezdílí a proč jen kněze nemá pochopení. A tohle mě úplně dostalo. Události si všimla i britská spravodajská stanice BBC na svém webu. Článek uvedla titulkem, Czech Village Priest Sorry for Smashing Pumpkins se slovní hříčkou odkazující se ke slavné americké rokové skupině Smashing Pumpkins. No a protože se zrovna dneska slaví ta zmíněná spohanštělá protiváha svátku všech svatých a dušiček, tak si tady rozebereme ještě dva další příběhy, který s Halloweenem přímo souvisejí. A tradičně se během něj taky vyprávějí. Nejdřív si ale musíme ujasnit, co to je vlastně ten Halloween jak vznikl, kdy vznikl a jak moc byl, nebo možná nebyl, pan Farář s těma satanskýma symbolama mimo. Nicméně si myslím, že většina z vás asi už dávno ví, že Halloween je původně keltský lidový svátek, který se slaví 31. října, tedy den před křesťanským svátkem všech svatých. A v té novodobější historii se zachoval hlavně v Americe, Kanadě, Británii, Irsku a Austrálii, ale asi před 20 lety se začal slavit taky u nás. Což je vlastně docela vtipný vzhledem k tomu, že v oblasti Čech Keltové žili asi od 5. století před naším letopočtem až do 1. století našeho letopočtu, takže zřejmě se tady něco jako pra-Halloween slavil už kdysi dávno. A teď po víc než dvou tisících letech se jsem vlastně takovým docela velkým obloukem vrátil. Název Halloween vznikl zkrácením skotského All Hallows Eve, což znamená předvečer svátku všech svatých. Nicméně ten původní název Samain znamená období prvních tří týdnů měsíce listopadu. A během noci z 31. října na 1. listopad slavili keltové začátek téhle doby jako svůj nový rok. A na rozdíl třeba od naší silvestrovské oslavy, kdy se přejíme chlabíčkama, opijeme se u telky, koukneme na ohňostroje a kromě následující kocoviny to už nějak víc neřešíme, tak keltové vnímali jejich nový rok trochu víc komplexně a duchovně. Jakože doslova duchovně. Ten 31. říjen pro ně totiž neznamenal jen hranici mezi létem a zimou, ale také ho vnímali jako pomezí, kdy se stírá hranice mezi světem živých a mrtvých. Tehdy se věřilo, že se duše zesnulých v tuhle dobu vracejí na návštěvu do světa živých a živí zase můžou na oplátku navštívit po světí. Proto lidi taky stavili takový oltáře, kam dávali ptačí pera nebo zvířecí lepky a zapalovali tam oheň, aby mohli navázat spojení se jejich mrtvejma předkama. Nebo bylo taky zvykem prostírat u večeře pro zesnulý příbuzný, u kterých se čekalo, že přijdou na návštěvu. A taky si lidi někdy oblíkali masky a různý převleky, které je měly při těchto mezidimenzionálních hrádkách chránit před zlejma duchama. No a docela dost prvků z původního Samajnu se zachovalo do dnes. Jako třeba právě to převlíkání se do strašidelných kostýmů, nebo že si lidi z okna nebo před domy staví taky takový malý pseudo oltáře, což jsou právě ty populární lucerny z vyřezávaných dýnů. Docela zajímavý ale je, že původně se v Evropě, hlavně v Irsku během Samajnu, nevyřezávaly dýně, ale tuříny, což je taková trochu větší kedlubna nebo řetkvička a vlastně je to i tak docela chutná. A účelem těchto luceren bylo vítat dobrý duchy a zároveň taky chránit obydlí proti zlejím duchům. A když pak v 19. století přišli irskí přistěhovalci do Ameriky, tak sebou přinesli taky tuhle lucernovou tradici, jenže v koloniích nebyly ku podivu tehdy tu říjny moc často dostupný, proto se tam začali vydlabávat a vyřezávat dýně. No a dnešní druhý příběh vypráví o tom, jak údajně vznikla úplně první halloweenská lucerna. Kdysi dávno v Irsku žil jeden darmošlap a opilec, který se jmenoval samozřejmě jak jinak než Jack. A jednou, právě během Halloweenského večera, byl Jack úplně na šrot, což u něj nebylo zas tak neobvyklý, ale tentokrát to přehnal tak, že jeho duše pomalu začala opouštět jeho tělo. V čemž okamžitě uviděl dobrou příležitost ďábel a hned si pro tuhle snadno zhrábnutelnou duši taky přišel. Jack to byl samozřejmě nešťastný. A tak byste čekali, že třeba bude ďábla prosit, aby mu dal ještě šanci a jeho duši mu ještě nechal. Ale ne, Jack jenom škemral, aby mu ďábel koupil ještě jedno poslední pivo. Jako já tady nechci nějak paušalizovat, jo. Ale pár i znám a možná, že tahle situace není zase tak daleko od reality. I když zrovna jako u nás v Čechách, v zemi s největší roční spotřebou piva na hlavu na světě, nemáme zrovna moc v tomhle co říkat. Ale Irsko bylo loni v tomhle žebříčku sedmý, takže taky docela úspěch. Já byl se teda nakonec nechal ukecat, ať si Jack teda ještě to jedno pivo dá, ale ať si ho zaplatí sám, protože v pekle nepoužívají hotovost. Ale ani Jack u sebe žádný prachy neměl, a protože jeho asertivita neznala mezí, tak se ďábela prostě jen tak zeptal, jestli by se jako třeba v těch šest pencí, co tam tehdy jedno pivo stálo, nemohl přeměnit. A že jako by s ním pak zaplatil a pak by se ďábel zase mohl přeměnit zpátky. Pekelníka to už teda docela otravovalo, ale jako nakonec řekl, že teda OK a v těch šest pencí se přeměnil. Jenže Jack s nima nezaplatil, ale místo toho si ty peníze schoval do peněženky, takže byl ďábel uvězněný a nemohl ven. Nejdřív Jackovi hrozil a pak prosil a nakonec se dohodli, že ho Jack pustí, když mu dá ještě rok života navíc. S čímž teda ďábel souhlasil, že ho pustil z té peněženky a ďábel zmizel. No a za rok ve stejný čas si podle domluvy znovu přišel pro Jackovu duši. Ale nebyl by to Jack, kdyby to zase neskusil nějak obejít a ze svého osudu se vykroutit. Takže ďábelovi řekl, že jako jasně, teď už s ním půjde, ale nejdřív, ať určitě ochutná jedno z vyhlášených lahodných jablek na blízký jabloni. To ďáblo docela zaujalo, řekl jako proč ne, že jo? A jakmile vylezl na ten strom, aby se jabko utrhl, tak Jack vytáhl nůž a do kmene vyryl kříž, takže Ďábel byl zase uvězněný někde, tentokrát na větvi a nemohl slíst přes ten kříž dolů. Nevím teda, proč neseskočil, asi to na něm bylo moc vysoko. Nicméně mi to trochu přijde jako taková otočená parafráze na to, jak ďábel jako had pokoušel Evu, aby se dala jabko a ona pak za to zaplatila. Tak tady byl jabkama takhle svedený zase naopak ďábel. No a pak ho Jack opět vydíral, aby mu dal další čas života k dobru a nakonec ho donutil slíbit mu, že ho do pekla už vůbec nikdy nevezme. Jenže Jack ani tak ty léta navíc, který takhle jako lstí u toho ďábla získal, tak moc nevyužil. Protože přesně rok po téhle dohodě zase na Halloween se upil k smrti. Kvůli jeho nestřídnému životu ho samozřejmě nevzali do nebe, to je jasný. Jenže ďábel mu přece slíbil, že ho už nikdy nevezme ani do pekla. Takže Jack byl docela v háji, když nemohl tam ani tam. A nezbývalo mu nic jiného, než bloudit po světě jako duch. Nicméně zřejmě byl Ďáblovi nějakým divným způsobem sympatický, protože nejenže že ho předtím několikrát neodnesl, ale teď mu ještě dal žhavou hroudu uhlí, aby mu svítila v noci na cestu. A Jack, protože byl vynalézavý, tak aby se mu to dobře nosilo, tak ty uhlíky vložil do vydlabaného tuřínu a měl z něj lucernu, která mu svítila při jeho věčném putování. No a jestli neumřel, což neumřel, když už byl mrtvej, tak takhle bloudí po světě dodnes. A tímhle lucernám se říká tady podle toho jejich údajného vynálezce Jack O. Lantern. To O s apostrofem je taková ta typická podoba irských příjmení a znamená to jako, že je to potomek té konkrétní rodiny. Takže Jack z rodiny Lucernových nebo něco takového. Tady ten příběh vznikl někdy kolem poloviny 18. století. Takže jsem se samozřejmě musela podívat na to, jestli tohle období sedí s těma šesti pencema za pivo a podařilo se mi najít, kolik v té době v Irsku stála jedna pinta piva. A byly to asi jen tři pence. Šest pencí byste v Irsku za pivo dali až na konci 19. století. Takže vypravěči to asi tak nějak průběžně cenově aktualizovali. No a jestli vám ani to 18. století s tím vznikem první halloweenský lucerny taky tak nějak úplně nesedí, vzhledem k tomu, že tu říny bávali už keltové někdy na přelomu letopočtu, tak vám to nesedí správně. Tenhle příběh o Jackovi je samozřejmě novodobější křesťanskou společností zpracovaný vysvětlení některých starých pohanských zvyků, ve kterém samozřejmě figuruje taky ďábel, od kterého pochází oheň v té lucerně. Ale na podobném principu, jak víme, vznikly v té době pohádky a lidový příběhy úplně běžně. Já se ale ještě na chvíli vrátím k té tuřínové lucerně. Když jsem se poprvé dozvěděla, že se původně dlabala tahle zelenina, tak jsem si říkala, že je to fakt divný, že to musí jít na rozdíl od dýně fakt blbě. Takže jsem si v rámci mýho seriózního výzkumu pro tenhle podcast zkusila původního tuříňového Jacka vytvořit. Ale jako už při schánění tuřínu jsem skoro selhala, protože jako divili byste se, ale v obchodech typu Albert nebo Tesco, ale ani třeba u nějakých takových menších stánků se zeleninou jsem tuřiny prostě nenašla. Takže jsem si nakonec dva tuříny objednala přes e-shop z nějaký farmy. Respektive objednala jsem si jedno kilo tuřínů, protože to bylo to nejmenší množství, co tam šlo zadat a nechala se překvapit, kolik jich přijde. Přišly teda dva, jeden větší, jeden menší. Fakt vypadaly jako takový velký řetkvičky, dole byly bílí nahoře do fialova a pochopitelně jsem si našla návod na YouTube, jak je mám správně dlabat. A ku podivu to šlo docela v pohodě. Sice jako Jo, je to o trochu tuší než dýně, ale zase se tam nemusíte patlat s těma hnusnýma sleskýma semínkama. Takže za mě jsou ty tuříny v tomhle ohledu lepší. A vznikly z toho teda dva džekové, který hezky svítily a jednoho z nich můžete vidět v takovém krátkém, velice profesionálně natočeném traileru na tuhle podzemní podcastovou edici. A najdete ho jako Reelsko na Instagramu pohádky bez obalu pod tržítko podcast. No a vzhledem k tomu, že když vydlabete tuřín, tak pak máte nejen tu lucernu, ale taky mísu plnou toho bílého vnitřku, tak tu pro vás mám jako bonus. Ještě můj vlastní recept na fakt dobrou tuřínovou polívku, kterou jsem po vydlabání těch dvou džeků uvařila. Takže v hrnci osmahnete na kostičky nakrájenou cibuli, na ní pak hodíte ještě kousky nakrájených brambor, mrkví a taky toho tuřínu množství úplně nevím, bylo to všechno tak nějak bajvoko, ale řekla bych, že poměr těch brambor, mrkve a tuřínu bylo zhruba tři stejný díly. Pak to osolíte, dáte tam nějaký bylinky, ideálně čerství, že jo, ale já tam pochopitelně nasypala takovou tu směs polévkové bylinky z pitlíku. Pak to všechno mícháte, až to je takový trochu osmahnutý, voňavý, pokud nejste líný jako já, tak to zalijete klasickým vývarem, pokud líný jste jako já, nebo třeba pokud nemáte čas vařit před tím vývar, tak tam hodíte prostě třeba kuřecí kostku, je to taky v pohodě. No a pak to necháte třeba tak, já nevím, hodinu, hodinu a půl vařit, prostě až jsou všechny ty zeleninové věci už dost měkký. No a nakonec to všechno rozmixujete tyčovým mixérem na hustou krémovou polívku. A je to k tomu takový ty napánvy osmahnutý křupový kostičky chleba a je to fakt výborný. Chutná to trochu jako dýňová polívka a i to tak vlastně docela vizuálně vypadá, ale má to takovou výraznější, zajímavější chuť. A je to přesně taková ta podzimní hustá polívka, která vás zahřeje a zlepší náladu. Takže to byla malá kulinářská vsuvka a můžeme se pustit do dnešního posledního příběhu. A ten se jmenuje Legenda o ospalé díře, nebo taky ve starším českém překladu Legenda o ospalém luhu. Tuhle povídku napsal americký spisovatel Washington Irving a poprvé vyšla v roce 1820 v jedné jeho povídkové sbírce. A i když je to povídka amerického autora, která se odehrává v Americe, tak ji napsal, když žil nějakou dobu v Birminghamu v Anglii. A podařilo se mu napsat příběh, který se stal hodně populárním a populárním. A oblíbenem taky zůstal až do dnešní doby. A vlastně se z něj stalo takový tradiční vyprávění právě během Halloweenu. Hlavním hrdinou je tady hubenej, vyčouhlej a hodně pověrčivej muž jménem Icabod Crane. Ten se jednoho dne roku 1790 přistěhoval do vesnice Slípy Hollow, neboli ospalá díra na severovýchodě Spojených států, kde začal učit na místní škole. A tenhle učitel se zamiloval do jedné místní slečny, dcery bohatého farmáře, která se jmenovala Katrina van Tassel. Pokud vám to jméno zní holandsky, tak máte pravdu, protože to byla oblast, kde tehdy byly holandské osady. A jakože Katrina by se mu líbila určitě, i kdyby byla chudá jako kostelní myš, ale tak jako ten nemalý majetek její rodiny byl samozřejmě pro chudýho učitele docela příjemným bonusem navíc. Nicméně i Kabot nebyl jediný, kdo usiloval o Katrininu ruku. Jeho sokem byl místní chlápek jménem Brom Bones a tihle dva se fakt hodně nesnášeli a vzájemně si dělali různý naschvály a provokace, aby jeden druhý ho před jejich vyvolenou strapnil. No a jednoho podzimního dne, právě kolem Halloweenu, byly oba tihle sokové pozvaný na oslavu sklizně do usedlosti Katrininy rodiny. A Brom tam všem vyprávěl jeden strašidelný příběh, místní legendu o bezhlavém jezdci, což měl být duch hesenského vojáka, kterýmu během války za nezávislost dělová koule srazila hlavu. A tenhle jezdec prý každou noc vstává z hrobu a svou ztracenou hlavu hledá. Tady na tom místě jsem pochopitelně zase googlila, protože mi přišlo zvláštní, proč se vyskytoval voják z oblasti dnešního Německa v Americe a zjistila jsem, že opravdu existovaly tzv. hesenský pluky nebo taky hesenský sbory a byly to vojenské jednotky z lankrabství Hesensko-Kaselsko, což byl jeden z německých států. A Lankrabě Friedrich II. tyhle vojáky pronajímal svýmu švagrovi, britskému králi Římu III. jako podporu britské armády během americké revoluční války. Takže ano, opravdu bylo možné, že by hesenský voják přišel v téhle době na severovýchodě USA o hlavu. Nicméně tahle legenda o bezhlavém městci tehdy nebyla vůbec moc stará, protože celý tenhle příběh se odehrává v roce 1790 a ty hezenské jednotky tam byly jen asi o 14 let dřív. Ale i mladá legenda může mít silný základ. Kromě toho, že se na tomhle večírku učitel vyslechl místní bezhlavou legendu, tak tam byl hlavně proto, aby konečně požádal Katrinu o ruku což taky udělal, ale ho k jeho velkému zklamání odmítla. Takže z večírku odjel se zlomeným srdcem a na vypůjčeném pluhovém koni. A venku pak nepotkal nikoho jiného než právě bezhlavýho jezdce. Jaká zajímavá náhoda, když o něm zrovna před chvílí poprvé slyšel. I rychle pobídl toho chudáka starého koně a snažil se jezdci ujet, jenže samozřejmě marně zde byl mnohem rychlejší a v jednu chvíli po Ikabodově hodil svou seknutou hlavu a mířil přesně jako ten nejhustší hráč vybíjený na škole, protože Ikaboda tou hlavou srazil z koně na zem. No a druhý den toho starého pluhového koně našli místní vesničení, jak se někde pase, ale Ikabod zmizel úplně beze stopy. Jen na tom místě, kam z koně dopadl, se pak našel jeho klobouk a taky roztříštěná dýně. Katrina si pak vzala za muže Broma a zmizení Ikaboda podal autor tak, že se ho čtenář může vyložit podle sebe. Někdo si myslí, že bez hlavy jezdec byl ve skutečnosti Brom, který hodil po Ikabodovi dýni, což ho tak vyděsilo, že z ospalí díry utekl. A někdo je zase přesvědčený o tom, že Ikabod potkal skutečného bezhlavého jezdce, který ho odnesl do podsvětí. Postava bezhlavého jezdce se ale poprvé neobjevila v téhle Irvingově povídce. Tahle legenda je totiž docela hodně stará a pochází překvapivě od v téhle epizodě už nejednou skloňovaných Keltů. V Irsku se ještě v předkřesťanských dobách lidi vyprávěli o bezhlavém městci jménem Dulahan, což doslova znamená nemá hlavu. Respektive on ji má, ale ne na krku, vozí před sebou na sedle. A ta hlava je typická svým šíleným úsměvem, nebo spíš šklebem od ucha k uchu a ještě navíc září přízračným světlem, takže ji jezdec opravdu používá jako lucernu. A tahle legenda se vyskytuje v různých podobách na více místech po celém Irsku. Někde jezdí bez hlavy jezdec na kozlíku kočáru, taženýho šesti z černých koní, Jinde jezdí klasicky v sedle, na koni, jehož kopita zní jako když na zem dopadají lepky. A místo byče používá lidskou páteř. Hodně efektní. Ale ještě starším předobrazem bezhlavýho jezdce je prý krom dub. Nevím, jak se to čte. Píše se to crom dub. Takže asi krom dub. Což byl keltský bůh plodnosti a úrody, který prý vyžadoval lidský oběti s useknutou hlavou. Lidský rituální oběti nebyly u keltů zas tak moc běžnou záležitostí, ale na některých místech, kde trochu víc hrotili právě kroma duba, tak tam občas někomu tu hlavu v rámci zajištění se dobrý úrody ufikly. A Irové tady toho boha uctívali až do 6. století našeho letopočtu, kde k ním přišlo křesťanství. A i když už se lidský oběti pak neprováděly, tak se postava kroma transformovala do bezhlavýho jezdce. A ten se nevyskytuje v lidových příbězích jen v Irsku, ale mají ho taky třeba v Německu, ve Skandinávii, ale najdete ho i u nás. Bezhlavý jezdec přijezdí v noci v pražských ulicích a děsí každýho, kdo mu skříží cestu. Podle jedné verze je to duch středověkého kata, který byl sám sťat, ale může to být taky po pomstě toužící duch padlýho rytíře. No a na závěr už zbývá jen halloweenské filmové okénko. Dneska to budou tři filmy a jeden seriál, který už si tak nějak tradičně během téhle doby vždycky pouštím a dlabu u nich dýni. Nebo od letoška vlastně tuřína. Začnu s jednou mojí srdcovkou, kterou v roce 1999 natočil režisér Tim Burton. A samozřejmě je to ospalá díra s Johnem Deppem v roli Kaboda a Kristinou Richie, která hrála Katrinu. Já jsem tenhle film poprvé viděla ještě na základce a byla jsem z něj docela hodně vyplesknutá, jak se tam sekaly hlavy a bylo to celý takový ponurý, ale zároveň taky jakoby útulně pohádkově magický, jak to tak Tim Burton umí. A Ikabot tady není učitel, ale detektiv, který přijede do ospalí díry vyšetřovat vraždy několika lidí, kterým někdo zřejmě bez hlavy jezdec usekl hlavy, takže je to i taková docela zajímavá fantasy hororová detektivka a je to super. Druhý film, který má podle mě hodně halloweenský vibe, je třetí díl Harryho Pottera z roku 2004. Jako jo, je to velký provar, ale já ho tu prostě nemůžu vynechat. Zvlášť po minulý epizodě, kde jsme se s Bárou z podcastu Neplecha ukončena bavili o různých spojitostech mezi potrem a pohádkama. Já se pamatuju, jak moc jsem tehdy byla tady z tohohle filmového zpracování vězně z Askabanu nadšená. Protože po těch prvních dvou hezkých, ale tak trošku usedlejších dílech to najednou režíroval úplně nový režisér Alfonso Cuarón a najednou to dostalo úplně nový, takový ponurejší a zajímavější vibe. Ty hlavní postavy už najednou nebyly malí děti, ale takový vtipně rádoby drsný a zároveň taky neohrabaný pubertáci. A taky tam byly obří dýně a menhiry a skvělá hudba a vlastně, když nad tím teď tak přemýšlím, tak zrovna tenhle potří film svojí atmosférou, která na jedné straně je docela strašidelná a ponurá a na druhé straně, jak už jsem to říkala u ospalí díry, podobně pohádkově magická, tak mi touhle kombinací dost připomíná filmy právě od Tima Burtona. Další mojí srdcovkou jsou oba díly rodiny Adamsovi z roku 91 a 93. Ty jsou podle mě naprosto geniální, ať už co se týče scénáře, vizuální stránky nebo obsazení. A už od mýho dětství mi přišlo, že moje vlastní rodina se do téhle rodiny jako by lehce nevědomky stylizuje. A nebo prostě to byly u nás doma tak oblíbený filmy právě proto, že jsme se v tomhle panoptiku tak trošku viděli. Těžko říct. A moje dnešní poslední halloweenské doporučení jsou snad všechny speciální čarodějnické díly v seriálu Simpsonovi. Tam jsou vždycky v rámci jednoho dílu v jedné sérii tři krátké příběhy, většinou parodie na nějaký známý horory nebo něco takového. No a já osobně mám z těchto Simpsonovských halloweenských mini příběhů nejradši jednak ten, který se jmenuje Z pohádky do pohádky, kde Simpsonovi bydlejí v domě s obří dýně, takže jako už to samo o sobě je super, ale ještě tam je Bart s Lízou jako jeníček a mařenka a procházejí různýma hororovými verzema klasických pohádek. Ale pak je ještě super taky, jak si úpec čarodějnici, což je zase parodie na tu čarodějnickou aféru v Salemu, o který jsme se tady v předminulý epizodě taky bavili. A třetí můj hodně oblíbený Simpsonovský mini příběh se jmenuje Čtyři popravy a jeden pohřeb, což je pro změnu parodie na Jacka Rozparovače. A to už je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji, že jste tu byli se mnou. Doufám, že vás tahle halloweenská samajnová epizoda plná dní bavila a že se sem vrátíte zase příště. Mějte se pohádkově. Čau.